Letná rok 2019. Mikuláš Minář, předseda spolku Milion chvílek pro demokracii, sklízí potlesk od čtvrt milionu lidí. Tehdy občanský aktivista bez politických ambicí. A přichází předseda spolku Milion chvilek pro demokracii, Mikuláš Minář. O rok později, 28. září 2020, den, kdy Mikuláš Minář odchází z vedení spolku Milion chvilek pro demokracii. kde zůží na trh a zakládá nové hnutí. Rodí se lidé pro. Je na čase převzít politickou odpovědnost, jít z kůží na trh a pokusit se vytvořit nové hnutí, které dostane do politiky stovky nových, schopných a poctivých lidí, změní celou dynamiku a odblokuje tu zablokovanou situaci, a nekladl si malé cíle. Sezbírat chtěl půl milionu podpisů. Bez nich do sněmovních voleb na podzim nepůjde. A kde je chtěl vzít? Přesvědčit nerozhodnuté, voliče Andreje Babiše i opozice. Zkrátka všude, kde by to jen šlo. Podobnými titulky se to na webech jen hemžilo. A tak to mluvil o svém plánu v DVTV. Moje vlastní motivace není být spasitel, který to tady sám zachrání, ale vygenerovat takovou energii, která do politiky přivede desítky a stovky lidí, kteří jsou schopní a poctiví. Rozkaz zněl jasně, sezbírat 500 tisíc podpisů. Realita se ovšem ukázala jako složitější a plán se začal postupně vytrácet jako pára nad hrncem. Hnutí se nakonec nedožilo ani ustavujícího sjezdu, ani prvního milníku, tedy první stovky tisíců podpisů do konce března. Ke dnešku je jejich počet necelých 40 tisíc. A co to znamená? Projekt Lidé prokončí. Nepodařilo se nám sebrat dost podpisů a dosažení 500 tisíc už není reálné. Proto dodržíme svůj slib. Nebudeme tříštit politické spektrum další malou stranou. Odstupujeme a podpoříme opoziční demokratické strany. A tak, co se stane s lidmi pro, je v tuto chvíli už jasné. A Mikuláš Minář? Z veřejného života tak alespoň prozatím odchází člověk, který dvakrát zaplnil letenskou plán demonstranty. Nové hnutí tak dynamiku na politické scéně nezměnilo. Tornádo se nekoná. Nějaká změna se ale přesto možná děje. Jak to dopadne? Tak na to si budeme muset počkat na konec října.